Přátelé, rozhodl jsem se. Po Danovo vtípku, co po mě udělala s vodou, no to není probuzení, jak vy víte. Se Danovi trochu revanžovat a uplatit mu to. A nikoho jsem se vzal? A já jako správný bratr se zúčastní pomsty. Dane, těš se. Tak už jsme na cestě. Dan už je za rohem. A neví, že ho čeká babičina volba. Právě jste u Danova baráku a on nic tušící možná ještě spí. My jsme vyzbrojeni. Dámy a pánové, show začíná. Danson? Pojď sem, prosím tě, kámo, já jsem tady něco nechal. Jdem nahoru, pojď. Uf, jsme rychle, tam se tebe čekám. Už jdu, kámo. Do piči tady nahoru světlo! Pomsta! Pomsta! Jomu! Co tak těma řekneš, Dané? To mám na... Nebyl jsem tě rukám. Cítíš jako bábovka. A už nemůžu pít.